Tak dobré ráno znovu z Ajanapy, vítám vás v předposlední den soustředění, vítám tu spolu se mnou také Masera Edu Poustku, ahoj Edo. Ahoj, dobré ráno, pardon. Tak jak zatím probíhá soustředění z tvého pohledu? Tak z mého pohledu probíhá soustředění naprosto výborně, protože jsme přijeli do hotelu a vůbec do míst, kde je o nás opravdu dobře postaráno, kde prostě všechno funguje. Jsou tady prostě veškeré vyžití, co kluci potřebují, co se týče posilovny, co se týče bazénů, prostě všechno fantasticky tady vařej, máme výborné hřiště, máme prostě všechno tady fakt super, musím říct, že vyšlo počasí, takže všechno OK. Ty už si takových soustředění objezdil hodně, ať už s reprezentací, se Spartou, tak i s Teplicemi. Vedeš si vůbec nějakou statistiku, koliká této soustředění to je? No to si nevedu, ale jich hrozně moc za sebou, protože ta nějaká ta 35-letá kariéra, to je opravdu hodně soustředění za sebou. A kdybys to měl porovnat, jaké týmy, nebo respektive jaké podmínky týmy můžou nalézt, ať už je to Kypr, Španělsko, nebo ty destinace, které jsi zcestoval? Tak samozřejmě každá destinace nabízí něco jiného, ale pravda je ta, že jako tady ten Kypr je výborný v tom, že je tady dobré počasí, že to je prostě výborný pro ty kluky, že mají dobrý placi a tím, že je teplo, tak je to příjemný. Když jsme byli třeba v Turecku, nebo ve Španělsku, nebo v Portugalsku, tak tam jsme se potkávali, že nám třeba půlku soustředění propršelo, takže tam to je takový asi největší rozdíl. Jinak jako co se týče těch hotelových komplexů, tak to bývá většinou hodně podobné. Soustředění a hodnocení soustředění z tvého pohledu by mělo obznamenávat také zdravotní stránku, takže jak to zvládají hráči po téhle stránce tady? Tak samozřejmě jsme rádi, že těch maradů je co nejmí, jakože samozřejmě nějaký ty nakopnutí tady jsou, ale jinak jako všechno si myslím, že probíhá v naprostý pohodě. Jsme rádi, že se nám vrátil na plac Tomáš Vondráček, to jsme hrozně rádi a teď tady prostě jsou z těch zápasů a někdy z těch tréninků, ty kluci jsou trošku pokopaný, tak to jsou takové maličkosti, které si myslím, že dáme hrozně rychle dohromady. Vlastně během celého ledna i tady na soustředění používáte k regeneraci nový přístroj GameReady. Můžeš přiblížit, o co vůbec jde? Tak já jsem nesmírně rád, že se nám podařilo prostě pomocí pana Hrdličky jako tento přístroj zakoupit. A jsem rád, že ho máme, protože kluci ho nesmírně hodně ho využívají. A je to přístroj, který prostě nejenom, že je ochlazovací, to znamená, že když mají kluci nějaký koňary nebo nějaký prostě bolístky, nebo stačí i unavené svaly, tak to ten přístroj to ochlazuje a zároveň to taky dělá kompresy. To znamená, že to prostě stlačuje a je to prostě uvolňovací a regenerační přístroj. Jak si hráči tenhle ten přístroj oblíbili? No, oblíbili se ho natolik, že se kolikrát od něho perou, takže to jsem nesmírně rád, že prostě ho máme. Ty jsi známý nositel také dobré nálady v týmu. Jak probíhá soustředění v tomhle ohledu? Tak já jsem rád, že jsem v tomto týmu, protože Teplice byly odjakživa známy tím, že i tady byla vždycky dobrá parta a to se opravdu potvrzuje a v současné době tady je opravdu super parta, což jsem moc rád. Trošičku mě trápí takový ty iPady a počítače a tohleto, protože to nám omezuje komunikaci trošku, ale je to doba, prostě s tím se musíme smířit, ale musím říct, že kluci jsou fantastický a že jsem hrozně rád, že jsem s nima. Jak moc důležité na takhle dlouhém soustředění jsou právě ty vtípky, ať už mezi hráči navzájem nebo i členy realizačního týmu, aby se uvolnila ta atmosféra? Tak ty jsou strašně důležitý, protože nejhorší je, když máte v manšaftu napnutou atmosféru. To je strašně nepříjemný, taky jsem to zažil. Není to ono, prostě když jste takhle dlouho od rodin, od přítelkyň a prostě pryč, tak je prostě hrozně důležitý, aby ta pohoda panovala, protože to potom, když je to prostě pod tím stresem nějakým takovým a to tak je to nepříjemný, když kluci by se mohli byli schopni i pokopat a to takhle jsou fakt fajn, jako musím říct, že tohle to funguje výborně a je to hrozně důležitý. A já jsem hrozně rád, že mám taky k tomu i svého parťáka Ondru Klementa, který jako je výborný parťák, protože se spolu nesmírně dobře doplňujeme, takže to je strašná potřeba, to je hrozně důležitý. A pak samozřejmě nesmím opomenout ani Jirku Semiráda a Pavla. Pardon, Pavla Neckáře, který nás taky doplňuje, takže je to super a musím říct, že jako jsem hrozně rád, že v této partě jsem.
si nám prásknul tedy, kdo v realizačním týmu se stará o dobrou náladu. Práskni nám i o hráče, kdo je takový ten největší vtípkař. Tak jako tady, mně se hrozně právě líbí, že ty kluci jako, že se doplňují navzájem. Jako. Samozřejmě největší takový kašpar, takový promiň, Grigy. Je Grigy samozřejmě, ale takový divel, ale oni, říkám, kluci se doplňují navzájem. Jednou něco řekne prostě Vachy, jednou něco řekne Mat, jednou Grigy. Prostě to jsou ty kluci všichni, jako myslím, že se podílejí na té legraci a podílejí se na té dobré pohodě tady všichni dohromady, takže to je super. Já ti moc děkuju za vyčerpávající odpovědi a loučím se s diváky do České republiky. Naschledanou. Naschledanou.